chvíli čekejte, jo? To nic nebylo. To nic nebylo. To je spolu, nebo těko. Už jsem tady. A jdeme, pojď. Tak jdeme, pojď, Áďo, neboj, skákej. Kačenko zpátky. Tak, Áďa, dlouhej krovka už jde sám. Přes překážky, výborně. A poslední kousek. Statečně zdolala. Překonala obavy. Oni už se tam berou. Tak šplháme, šplháme. Děkuji ti, Honzíku. Na tohle jste trénovali celý rok. Tak lezem, lezem, lezem. Puste se. Paní učitelko, dělej se. Chytí se stromu tady. Tak ještě kousek. A pak vám zavolám hurá. A pak se někdo vraťte ještě pro mě. Jupi, tak mi zamávejte.